A já jsem viděl na Facebooku takový příspěvek na Čerňáku v obchodě. Se mají prodávat takový ty ztracený balíčky. Tak já už jsem doma a mám tady i svůj obrovský balík s dalšíma balíčkama. Co to pro boha je? Co to je za kosmický produkt? Balenciaga. U těch balíčků to bylo u těch standardních 50 korun za 100 gramů a u těch prémiových 75 za 100 gramů. Maja XXL. Jakože je to cute, ale je to XXL. Tady další modré, šedá XXL. Rozdělovač zapalování. Wow, LED světýlka. Co to je? Už já to nechci tohle. Jo, to je vařící termometr. Hej, tak to mi neříkej, že není použitý.